No, don't take, don't take. Cap him. Ano, pojď, pojď, dobrý, rozhodl, dobrý. Ano. A teď pojď. Ano, klidu to udělej. Ruce. A teď můj tam dej. Ano. Ano. Pojď, nohy. Pojď, ještě dva. Těžký dva. Pojď, poslední dlouhej. Dobře. Pojď tak. To vidět? Pojď, ještě dva. No. Pojď tak. Lehkej. Ano. Pojď ještě tři. Ano, jo, dva. Jo, pojď poslední. Jo, pojď se tam, ano. Dotek.